A já se vrátím trošku do historie, protože o těch záchranných plánech zde mluví ministři ANO. Hezký podvečer, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci. Já musím říct, že kolega Lipavský jistě převzal zajímavé téma, ale je mimo návrh není, programu. Není, pane předsedající, protože rozhodně není informace mimo návrh. O nákupech zdravotnického materiálu tak, já vám přečtu... a podíl v soukromých firmách. Přesně. Takže tak. Podíl soukrom... já vás upozorňuji, že jste vybočil z tématu. Rozhodně jsem nevybočil. Pane předsedající, pane poslanče, abych chtěl jenom poprosit pana předsedajícího, aby tady přestal cenzurovat. To je naprosto nehorázný, že v bodu, který se zcela evidentně věnuje nákupům soukromých firem a podílům v nich a intervencí do těch soukromých firem, tady bolševický cenzor odebírá slovo za to, že tady někdo hovoří o nákupu státu soukromých firem. Vždyť to je přece úplně na hlavu postavený. My jsme tady svolali mimořádnou schůzi, abychom se mohli bavit mimo jiný o Smartwings a vy to tady cenzurujete. Co si to dovolujete, pane Filipe?